Srdcem v country. Aneb víkendové muzikantské povídání nejen o hudbě. Když máš říšná křídla, tak je to zlé. Jednou se ti daří, po druhé zasne. Stébla se chytáš, vždyť už to znáš. Víkendy vítáš, plány už máš. Dobře se lítá loukou heřmánku. Dobře přistát do raních červánků. Krásně se lítá vzhůru k oblakům, těm bílým mrakům vysokým jako dům. Když máš říšná křídla, občas narazíš, někomu to vadí, že s lidmi vycházíš. Jdeš si svou cestou, nechceš překážet, pro každou hloupost, proč se urážet. Dobře se lítá loukou heřmánků, zkus dobře přistát do raních červánků. Krásně se lítá vzhůru k oblakům, těm bílým mrakům vysokým jako dům. Dobrý podvečer, milí posluchači, vítejte u dalšího pořadu. Zdraví vás Milan Šmit a také mý dnešní hosté, a to jsou Martin, Sam, Lukášek a Vlastin Jíru. Ahoj, kluci. Ahoj. Ahoj. Jsou to zástupci kapely Hřích, kterou jsme teď také slyšeli v první písni. Co to bylo za písničku, kluci? Byla to skladba, která se jmenuje Hříčná křídla, a podle ní se naše nové album jmenuje. Výborně. Nové album budeme dnes probírat, hrát si z něj. Řekneme si, kolik je tam písní, kdo ho vlastně složil, napsal, co přineslo, co přinést má, to znamená nějaké ty křty a tak dále. Ale než se k tomu všemu dostaneme, pojďme pro ty, kteří neví, kdo je kapela Hřích, což jsme vlastně ještě neřekli, tak pojďme kapelu představit. Takže společně se mnou kapela Hřích, a odkud a kdo v této kapele je? Tak máme poměrně široký rozptyl. Mm-hmm. My oficiálně uvádíme, že kapela pochází z Kolína, protože z Kolína je naše front woman Eva Vlasáková. Aha. Ale jinak v zásadě máme v kapele dva Pražáky. Sam, který je tady s námi, je z Moravy, z Ivančic v tuto chvíli. A kytarista Break bydlí Pěskočelík, což je obec kousek od Sázavy. Tolik tedy ke kapele Hřích, kterou mám dnes ve studiu. Řekli jsme si, odkud jsou jednotliví členové, a pojďme si říct něco i k muzice. Pánové, i když nebudeme nějak extra škatulkovat, tak přece jenom cítíte se být více folkovou kapelou, nebo jakou? Jak byste se specifikovali hudebně? Tak my hrajeme v podstatě folk, to se dá říct, že ano, ale je v podstatě namíchaný se spoustou dalších žánrů, country. Je tam cítit country, je to i na tomhle novém CDčku. Máme tam i trošku rocku. Prostě tam všechny vlivy, který máte rádi. Čistěnký folk, ano. Trošku do blues zabrousíme občas. Super. A podobně. A
oficiálně tomu říkáme folk rock, když to máme o sobě někde napsat, kvůli tomu, že máme bicí. Jasně, jasně, jasně. Já se těším na to, že to album projedeme ne úplně celé, protože pochopitelně tolik času nemáme, ale aspoň gro toho je z brusu nové. Vidím i přebal, který vypadá moc pěkně a koresponduje vlastně s těmi hříšnými křídly. Jsou tam nějaká taková ohnivá nebo rozpálená křídla. To všechno si povíme po další písničce. Tak kluci, co byste navrhovali z tohoto alba zahrát nyní? Tak já navrhuji, že bychom si mohli pustit píseň Marilyn. Mhm. Víc než krásnou tvář, měla z duhy svatozář, měla v srdci prudký žár, který ledy roztával. Měla v sobě vzácný dar, měla jiskru života, teď už není žádné dál, zůstala jen něco tam. Tvoje jméno Marilyn už je jenom pouhý stín, tvoje vlasy odnes čas, ten Marilyn, byly rudé od malin, občas ve snech vídávám tvou tvář. Záříš jenom z plátenky, jsi nám můzou básníků, jsi částí našich ven, před obrazem klasiků. Je jenom pouhý stín, tvoje vlasy odnes čas, ten jenom pouhý stín, tvoje vlasy odnes čas, ten lás. Dozněla skladba Marilyn ze zbrusu nového alba kapely Hřích. Sami slyšíte, že to zní velmi příjemně, musím jenom a jenom chválit z toho, co slyším. Pokud bychom se vrátili k té skladbě Marilyn, asi se obrátím na tebe, Same, protože vidím, že ty jsi autorem textů i hudby vlastně, takže o čem to vlastně bylo ta píseň, jestli můžeš říct? No, ta píseň byla samozřejmě o Marilyn Monroe, ale chtěl jsem ji napsat tak nějak trošku jinak než ostatní, protože ten... Je to vděčné téma. Ano, to téma už je docela vytěžené a tím je to pro mě lákavé, dá se říct. Aha. No, necháme posoudit posluchače, jak moc se ti to povedlo, či nikoliv, ale já z toho mám příjemný pocit. Ty tady máš tedy 100% účast, řekl bych, autorskou na tom albu. Na tom druhém albu se to povedlo. Ano. Jo, jo, jsou to všechno tvoje písničky. Než budeme dál pokračovat s hudbou z alba, tak pojďme na koncerty. Hrajete vysloveně vlastní tvorbu nebo zabrousíte občas i do něčeho převzatého? Tak my hrajeme na koncertech převážně skutečně vlastní tvorbu, protože by to byla škoda ji nehrát. Jasně. A je pravda, že sem tam zahrajeme i nějakou převzatou, protože prostě je lidi poslouchat chtějí. Aby dostali lidi taky něco, co znají. Ano, ano. No, a sem tam zahrajeme i převzatou, třeba tu, která je na tom prvním CDu, která je od
Ježko Jilčí. Zdeňka Vřešťála. Vlakem na Kolín. Tak to má Eva obzvlášť ráda, když je z Kolína. Když je z Kolína, jasně, tomu rozumím. No, já se ptám na to, protože bych chtěl vidět, jaké je vaše vlastně standardní pódium, jestli jste vysloveně festivalová kapela, nebo spíš jezdíte kluby, nebo kde vás můžeme najít a slyšet a vidět. Tak my v podstatě hrajeme jak na těch velkých festivalech, tak i malé akce. Třeba v klubu náš oblíbený v Kolíně, že jo, Skapíno. Tam jsme měli už několik vystoupení a budou tam zřejmě i další, protože se nám tam líbí. V podstatě hrajeme také rádi. Takže, Takže nemáte to nějak vyhraněný a postavený? Vyhraněný ne, ale myslím si, že letos jsme měli štěstí s tím, že jak ta kapela vstupuje, prostě stává se známějším, myslím, tak jsme měli kliku, že jsme hráli na docela velkých festivalech. Teď to mi musíte říct, jak to děláte. jak to vymýšlíte? Co říkáte? No, to jsou dvě cesty, že buď to oslovíme my pořadatele a uspějeme, nebo oni nás a uspějí oni. Jo, takže Je fakt, že zatím je opravdu hodně práce, který se musím vzdát hold Evě, která se tomu věnuje. Dělá jako to Eva teda, jako frontmanka. Z velké části, ano. Ty ostatní skromně musím říct, že jsem třeba něco sehnal i já, ale to se s tím jejím nedá vůbec rovnat. Nicméně sázíte na vlastní práci, nesvěřili jste se žádné agentuře nebo manažerovi, nebo ne, tak jdete si zatím sami. Zatím ne. Dobře, pojďme si zahrát další písničku, ať více hrajeme, než povídáme. Co byste navrhovali, kluci? Tak byste mohu? Já, no, moje srdcovka z toho CDčka je píseň, která se jmenuje Runway. Mohl bych i říct proč. Proč? Je to ty skladby, co sám píše, jsou takový, že k člověku jakoby promluví, což možná ty budeš vědět, že jo, že prostě si poslechneš a víš, co budeš hrát. A tohle byla ta, která to bylo od prvního poslechu první jasný. Dobrý. Ta chce dlouhý, hezký Dčko. Tolik sám a nemám víc než mám, když postichlé ranveje staré touhy se vracejí. Přiletí zase k nám, přivezou naději, že zítřky lepší jsou, nic za to nechtějí. Kam bych chodil, když jsem sám? Zločí ptáků křídlo mám. Občas bývaj bolavý, jako každý toulavý. Časí přeje nám dvouplošník do sedá, na peří psáno má, že víra je bezedná. Každý se může splést, každému něco zdát, do cizí léčky vlézt, proč musí se něco stát? Kam bych chodil, když jsem z nočí ptáků křídla mám, občas bývaj bolavý, jako každý toulavý.
Posloucháte pořad Milana Šmita Srdcem v country. A dnes mám v tomto pořadu jako hosty kluky z kapely Hřích a posloucháme písničky z jejich nového alba Hříšná křídla. Zatím z toho, co jsem slyšel, tak jsem doslova nadšený. Má to krásný zvuk, hezky to hraje. Kluci, ty jsi říkal vlastně, že jste ušli kus cesty. Ono zas na druhou stranu, co si budeme povídat, vy sice jste zkušení muzikanti, ale ta kapela Hřích zas není tak stará, ne? Teď vy jste to se dali dohromady před pár lety v podstatě. Je to tak. Je pravda, že já o těch úplně dřevních počátcích kapely Hřích moc hovořit nemůžu, protože z těch 5 členů jsem já přišel jako čtvrtý v pořadí. Takže o tom, co bylo předtím, to znamená do, řekněme, března roku 2019, může tady zasvěceně mluvit sám, protože ten u toho byl osobně. No jasně, jak to vlastně bylo, protože vy jste nějak se znali, ale každý jste hráli v jiné kapele, jestli si vzpomínám dobře, a pak jste to nějak dali prostě dohromady, že jo? No já jsem se seznámil s Evou a domluvili jsme se, že vystoupím na jejím koncertě, který pořádala v Kolíně, to nějaká rozlučka s bluesovou scénou nebo s rockovou, to tak nějak pojala a vybrala si tam asi 3-4 moje věci a já jsem tam byl v podstatě jako host a od té doby v podstatě od toho koncertu se počítáme jako vznik Hříchu, protože pak jsme přibrali kytaristu Brejka a pak už se to nabalovalo. A byli jsme komplet během měsíce, potom dvou jsme byli kompletní. Jinak Eva tady není, tak jí můžeme trošičku zdrbnout. Já si pamatuju, když tady minule seděla, takže jsem opěvoval její hlas, prostě, který samozřejmě v rockové muzice by určitě našel a nacházel vždycky svoje místo. Nestejská se jí trošičku po těch divočárnách, co? Tak to nevím. Já myslím, že se neříká vydala... nic, jo, nemá žádný. Neříká. Co já vím, tak nestýská, protože pro ní už to byl moc velký rambajs. A ona by ráda takové klidnější písničky už. No ale je fakt, že ten její hlas je tak výrazný, že ve folkových vodách se určitě vymyká, takže si toho všimne každý. No ano. No tak to je samozřejmě vždycky přednost, když je ten hlas výjimečný a jak slyším, tak i ta muzika, prostě našli jste si svůj krásný zvuk, je to fajn, takže zase k další písničce. Jinak, když tě tu mám samé, teda jako autora hudby a textů, zatím to z toho neodhadnu, to CDčko není nějak tematické, to jsou náhodné příběhy, nebo o čem jsou texty povětšinou, jako, jak no, k tomu přistupuješ? Jsou to v podstatě náhodná témata, ještě docela starší kousky, některý nový, je to v podstatě z mý strany se jedná o písničkářský album, který hraje kapela. Jasně, dostalo to jiný kabát. Ano, takový prostě kabátek. Tak vyber písničku, si autor, tak já máš nárok. Já bych byl pro, aby jsme si teď dali titulní skladbu číslo 1 Krásný tóny. Na rohu vždycky se dává a svoje songy sám si psal. Byl zvláštní a jen se smál. Od okny starých čenžáků svůj osud měl už na háku a svášní tu svou Gibsonku bral. Kdo nesedá, Bůh vzal si i jeho psa. Kout stichnul, umlknul. Ale každý, kdo tu jde, po každý si vzpomene na duši těch jeho strun. Kdo mě teď večer pohladí, když něco ve mně neladí? Kam šel? Proč stromy kvetou na jaře, stýská se po té kytaře? Co měl?
krásný tóny. Sám nám hrává dávným pouhám křídla dává byl jen náš. Nevím po kolikáté, ale znovu musím opakovat, zase paráda, hezký zvuk, a tady jsme konec konců chválili Evy hlas a tady se to jasně projevilo, slyšeli jsme. Pánové, když už jsme řekli teda tři jména, vlastně Vlastin, Sam a no, zmínili jsme i kytaristu Breaka, ale pojďme probrat vlastně, kdo na tom albu všechno hrál tedy. To znamená celá kapela, tak ji asi pojďme vyjmenovat, kdo tam je, a měli jste tam i nějaké hosty? Ano, host byl jeden tentokrát, aha. To je snížení oproti minulému CD, ale byli jsme spokojení, takže už měl jsem samozřejmě moje další hosty, ale už to nebylo nutné to zaplňovat. A pokud bychom si měli vyjmenovat kapelu, tak začneme Kristýnky Pátkové, to je naše bubenice, ano. Která nám nahradila matadora pana Vlčka za bicíma. Ještě promiň, Same, Kristýna je člen, který nám výrazně snižuje věkový průměr. Protože ten takže rozdíl... mladá krásná bubenice. Začínám rozumět spoustě věcí, proč si vás všude zvou. Ale ten rozdíl mezi nejstarším členem kapely a nejmladším, ten nejstarší jsem shodou okolností já, je dramaticky už výrazný, už se počítá na desetiletí. Pane jo, no tak ale ne, hele, mladá krev v kapele, to je vždycky fajn. Je to tak. Když je to hezká holka, tak vím, že si jako pánové si pěkně zakohoutí a vydávají za sebe více, než by jindak vydali. Takže je to v pořádku. Takže krásná bubenice, její jméno jsme říkali? Kristýna Pátková. Kristýna Pátková. Jedeme dál, basa, když jsme u spodku. No, pak tam byl tady můj kolega naproti. Vlastin. Jo, na basu hraju já, ano. Vlastin Jíru, který si tam vyzkoušel svou novou bezpražcovku, viď? Hezky, jo. Tak to mi pak musíš vyprávět, jak jsi se adaptoval. A tě to boj. Boleli ho prstíčky. Jasný, no, to je vždycky boj. Novej nástroj je boj, jako když přijdeš z pražců na bezpražce, viď? To je úplně peklo, no. Potom doprovodné party nahrál na kytaru Milan Break Vojtíšek, to je ten z té Sázavy, poblíž sázavského kláštera bydlí chlapec. Pak jsem nahrál druhou kytaru já. A zaspívala nám to samozřejmě Evička, že jo. A mluvil si o hostovi, takže nakonec dostal tu čest. Hlavní hudební režie byl Lubomír Strandia Stráník a nahrál nám tam i kytaru a několik vokálů. Myslím, že stihli kus solového zpěvu v té písni, právě v té Runway, tam se mu to povedlo. Jasně, takže zdravíme na dálku. Nedávno jsem ho tu měl v povídání, takže jsem rád, že jeho stopa se třeba i na tomhletom CDčku, které se mi opravdu líbí. Je to, dá se říci, pořád novinka, je to z roku 2022, že jo, album? Vyšlo, natočili jsme ho na podzim 2022 a vyšlo na jaře letos. Na jaře 23, takže opravdu novinka, kde jste to natáčeli? Natáčeli jsme to v Mostě u našich kamarádů, v podstatě jako to první album, úplně stejné studio, jasně. Stejní lidé, takže jsme šli jakoby... Osvědčený věci se nemusí měnit. On už nás zná, Roman, takže mu to šlo dobře. Jo. Jsme spokojeni. Jste spokojen s výsledkem, to je taky důležitý. Jste spokojen s výsledkem. Já vím, že tady proběhlo něco, že jsi říkal, že do poslední chvilky jsi si nebyl úplně jistý s tím, jak to dopadne. A jo, já si myslím, že vzhledem k tomu, jak to probíhalo, takže to dopadlo dobře. Jo, výborně. No, já nevím, jak to probíhalo a nemůžu soudit, ale každopádně zatím z toho mám moc pěkný pocit a rád si poslechnu další píseň, tak povídejte. Mohu já navrhnout. No, samozřejmě. Já bych navrhnul písničku, kterou vlastně nehrajeme na veřejně z toho alba skoro vůbec a jmenuje se Táhneš svou káru. Oči své pořád máčíš ve stružkách zmaru a kamenitou cestou táhneš svou káru. Myšlenky odlétají jak táci v září hloupej svět. Ne vše se zdaří. Krokům svým neporučíš,
nevíš kam vedou. A tvoje tajný přání vždycky tě svedou. Proč pořád ohlížíš se po tom, co bylo, hloupej svět? Málo ti zbylo. Poklad svůj vždycky najde na straně sluneční. Možná trochu zajde, býváme neteční. Zdá se, že stejnou štrekou chodíš už léta. Neznáš, co je mít přání, co právo veta. Sedáváš v každém kině, poslední v řadě, hloupej svět fandí jen zradě. Poklad svůj vždycky najdem na straně sluneční. Možná trochu zajde, býváme neteční. Poklad svůj vždycky najdem na straně sluneční. Možná trochu zajdem, býváme neteční. Oči své pořád máčíš ve stružkách zmaru a kamenitou cestou táhneš svou káru. Country Radio. Tak další důkaz toho, že vokály jsou silnou zbraní kapely Hřích. Jinak vlastně ne, teď ještě se vrátím k tomu, ty jsi říkal, že tuhle písničku normálně nehrajete, teda živě, nebo jo? Pochopil jsem to dobře. Ano, je to důvod, tak. Jaký je důvod? Tak je to tak, že písničky, které hrajeme na koncertech, vybírá Eva povětšinou. My máme vlastně v jednom těch vlastních skladeb z CDček už je dneska 26. Aha. A na koncertu se jich vejde sotva 10, 12, 13, no 10. Max, no, takže my musíme opravdu vybírat. Selektovat, ajajaj. No. Což je to lepší varianta, než když není co hrát, co si budeme povídat. Takže máme vybraný program třeba 10 skladeb a tohle je jedna z těch, co se tam nevejdou. Jako nevejdou. Já myslím, jestli je nějaký důvod třeba technický, nebo tak ne, je to jenom vysloveně. Jako že... myslíš třeba, že ji neumíme zahrát? Ne, to nevím, tak třeba. A nebo že je tam třeba nějaký nástroj, který na živém hraní nepoužijete, nebo já nevím. Jo. Ne, to není, spíš bych řekl, že prostě ty ostatní nám připadají třeba vhodnější, tak poslouchatelnější ještě. Jasně, jasně. No každopádně vy jste mluvili o tom, že hrajete ovšem i v klubech a tam asi na ten celý repertoár prostor je, ne? Tam to asi projedete v klidu, ne? No, samé. Co? No tam hrajeme jako víc písní, než třeba na festivalovém vystoupení, které má třeba 40 až 50 minut. No jasně. Ale zase třeba brousíme do Pavlínýšové, kterou má Eva ráda. Aha, jasně, takže tam je větší Zdeňka prostor Vřešťála, pro ty převzatý věci. Jsme zařadili dvě věci, kromě toho vlaku na kolín. My na těch, na těch klubových vystoupeních hrajeme vždycky s někým, jako jo, s nějakým hostem, takže to naše vystoupení stejně vyjde na tu hodinu a kousek. Jasně, rozumím tomu. Dobře, tak mě to jenom zaujalo, že jsi to říkal, tak jsem se okolo toho začal motat. Kluci, vy jste vlastně dosáhli, nebo kluci a holko, vy jste dosáhli poměrně výrazného úspěchu v loňském roce na té portě, že jo? Vy jste vlastně postoupili na celonárodní portu a tam jste získali ocenění, teď nevím, poroty nebo diváků, nebo tak poroty jak? Ne, my jsme vyhráli to divácké hlasování, čili postoupili jsme z oblastního kola ve Vlasenici do celostátního v Řevnicích a tam jsme teda získali celostátní portu v SMS-kovém diváckém hlasování, čili Vox Populi. Jasně.
Máte pocit, že třeba tahle účast na té portě a ten zájem diváků vás třeba katapultoval trošku výše, co se týče ostatních festivalů? Cítíte nějaké zlepšení třeba po tomhletom festivalu? Větší zájem o vás nebo tak? Já bych to neřekl konkrétně jako po té portě, ale že v podstatě cítím, že jdeme dopředu. Takže tím, jak víc hrajeme, tak se to prostě nabaluje víc. Čím více kde ukážete, je tak větší tím zájem. On je to takový zvláštní mix toho všeho. Nemůžeš z toho nic vynechat. Takže výhra v soutěži samozřejmě velmi pomůže. CDčko, to je jako nezbytná věc, mít CDčko. A ta mravenčí práce okolo. No. Když jsme u té mravenčí práce, co věnujete, jak se věnujete propagaci a co je pro vás zásadní? Jsou to sociální sítě, jsou to stránky, jsou to plakátovací plochy, nebo po čem jdete? Kde se nejvíc prezentujete? Máme hlavně ten Facebook, to je pro nás asi nejdůležitější. Máme i Benzone, máme i své vlastní stránky, kde najdou další informace. No, takže snažíme se ten prostor co nejvíc. A co takhle zabrat, YouTube klipy a tak? Máte už něco třeba nějaký, aspoň z živýho hraní, že by třeba ti, kteří by na vás chtěli vyrazit, se podívali nejdřív? Máme i všechny písničky jsou na Spotify, takže máme, no ale k tomu, k té propagaci vlastně nakonec stejně skončíš u toho osobního kontaktu, no, jasně, že se musíš seznát s těmi pořadateli, zatelefonovat jim a No mě šlo spíš o to, že samozřejmě ti pořadatelé dneska také chtějí kapely, který přitáhnou minimálně svoje fanoušky, tím zvýší objem tedy těch lidí na tom festivalu, a tak mě zajímalo právě, jak děláte tu propagaci pro své fanoušky, jestli třeba právě na YouTube máte aspoň nějaký záběr z živýho hraní, anebo jestli dokonce máte svůj vlastní klip, ne, zatím. Tam jsou spíš zatím chystáme svoje vlastní klipy už delší dobu a doufám, že na to dojde letos nebo nejpozději do jara, a zatím tam jsou třeba znotování jako videoklipy a tak, no, z těch soutěží a přehlídek, kde jsme už byli. Jako v živýho hraní prostě ukázky. Ze Zbytin je tam ukázka půlhodinová, myslím, a tak. Takže dá se najít o Hříchu i na YouTube. Dobře, tak fajn. Pojďme si dát další písničku, chlapi, co dáme teď. Tak já bych navrhoval, že bychom si dali trošku klidnější Kapku v moři. Nevstaneš dneska ty, než smutek uletí. Včera tě lásku dal opilý cizí pán. Jenže ty jsi nechtěla, bála se jako čert. Nebyl to hloupý žert, ty jsi to věděla. Širý je oceán, kapka se ztratí tam, rozplyne v moři slz, slaných a hořkých rán. Zastávka šedivá, nikdo se nedívá, odbylo půlnoci půl, jsi sama jak v plutě kůl. Zbytá a špinavá, rozbité linky řas, zlomený bývá hlas, když popis udává. Širý je oceán, kapka se ztratí tam, rozplyne v moři slz, slaných a hořkých rán. V konzumu za rohem drben je dneska sněm, na malém městě prý hned všechno zlé se ví. Ulicí mrazivou skupinky zvědavých, z pohledy znuděných tě očima propíchnou. Širý je oceán, kapka se ztratí tam, rozplyne moři slz, slaných a hořkých rán. Oceán, kapka
láska se ztratí tam. Rozplyne moři sos, slaných a hořkých rán. Hořkých rán, hořkých rán. Hořkých rán. Na Country Rádiu posloucháte pořad Milana Šmita Srdcem v country. Tak a dnes velmi příjemná záležitost, představujeme opravdu pěkné album s názvem Hříšná křídla kapely Hřích. Já děkuji kluci, že jste ho přinesli, protože pro mě je to cenný suvenýr a opravdu si to moc rád poslechnu několikrát za sebou, abych se do toho pořádně dostal. Bavili jsme se o festivalech, bavili jsme se o tom vlastně, jakým způsobem scháníte a prezentujete se, ale vy máte ještě jednu možnost, protože vy máte to štěstí, že máte prostor a vlastně nějakým způsobem možnost udělat vlastní festival. Je to tak, no. Povídej, vyprávěj, kde to je, ale co to je? Ten festival, který se jmenuje Hříšné folkové léto a jehož letos proběhl druhý ročník, je vlastně samovo dítě a samův nápad, tak on by možná mohl o něm říct něco sám. No tak já jsem o tom uvažoval od samého začátku, že bychom měli mít svůj vlastní festival a i Luboš Stráník nám to doporučil, že je to dobré, mít svůj vlastní festival, protože ty kapely, kterými se tam pozveme, tak potom zase pozvou vás. Pozvou jasně, no, já, má to takhle logiku. Se nám rozšiřuje jako místa působení, už se nám to několikrát vyplatilo a já se znám s panem starostou z Oslaván, je tam krásný zámecký park, je tam pěkné prostředí a on jako akci tohoto typu, folkový festival tam ještě neměl a chtěl ho tam mít. Takže my jsme mu vyšli vstříc, on nám a vznikla z toho spolupráce. Dali program, jasně. A z toho spolupráce, ze který už bude příští rok třetí ročník festivalu, si mohu prozradit, už tam máme jako tři hlavní hosty. No, tak takhle, pojďme to vzít postupně, protože teď jste měli druhý ročník, to znamená, že už jste věděli trošičku, do čeho jdete, jak to dopadlo, kdo tam hrál a jak to dopadlo. Tak druhý ročník dopadl velmi dobře. Jo. Tak začneme od hlavní hvězdy. No, hlavní hvězdou festivalu byla Petra Černocká a Bokomara. Hezky, Luboš Javůrek, no výborně, ano. No, takže opravdu tahák. A kdo tam byl dál? Vy teda pochopitelně? Lenka Slabá a Triola. Stylou, jasně, ano. Taky velmi příjemný. My, ano. Pochopitelně. Ano. Tak místo Luboše Hrdličky, který nemohl, tak přijel Renda Souček. No, měl krásné vystoupení tam, měl, moc se mu tam líbilo. To je demon, to je zdravíme. Přesně tak. No a z těch slavných jmen v pátečním programu vystoupila folková legenda Vojta Kyďák Tomáško. No tak vydá, tak to vypadá na festival teda, no tak hezké prostředí, krásný program, výborně, takže se nedivím, že ta tradice se může pomalu rozjíždět, jak to bude vypadat příští rok teda, už naznačte. Tak už jsem se k tomu dostal, tak příští rok tam budeme mít Pavlínu Jišovou s Baba Bandem, což je Šany a Romana na basu. Skvělý, mimochodem musím říct, letos jsem je potkal v Mnichu u Pelřimova a hrají to výborně, je to prostě, je to fajn, no. Protože je máme rádi a protože máme rádi a zveme si tam kapely, které máme rádi, tak tam bude Epidemie, kterou taky přímo milujeme. A nakonec jasně, jako hlavní vrchol festivalu bude Folk Team. Pane jo, tak to jste se rozjeli pěkně. No tak to už teď je velký lákadlo, mimochodem možná už si budou chtít lidé napsat do kalendáře třeba termín, víte už termín přesný? Je to přesně poslední sobota v červnu, takže 29. ale hrajeme už v pátek country bál, ještě nevím přesně, kdo bude hrát jasně k tanci, ale určitě tam budou jména, která jsou známá. Jasně, no tak vyvídá. Tak to je opravdu pěkný festival a když už o něm mluvíme, tak jako moderátor mě zajímá, kdo pak vám to moderoval. No, vlastně ne. Já jsem si na letošním ročníku odbil svoji životní moderátorskou premiéru. A jak se ti to líbilo? Nebyl jsem, ještě musím teda poctivě říct, že jsem nebyl sám. Moderovali jsme to ve dvou s breakovou ženou Jane Vojtíškovou. Musím říct, že když to potom skončilo, tak už mě bylo docela dobře. Ale měl jsem opravdu, než to vypuklo, tak jsem měl strach. Fakt? Jako, no, ale spadlo to. Víš, spousta lidí by ti řekla, co je na tom mikrofon a povídáš prostě. No.
Ne. No, takhle, lidi mě nevypískali, tak to jako opadlo trochu, rozumíš, a pomáhali jsme si s tou Jane, takže jasně, jako dopadlo to dobře. Měl tam krásný kousky, třeba místo spoluhráč mi řekl spolužák, spolužák z kapely a tak. A to no. K tomu patří. Přebrty, jasně, je to živý mluvení, živý povídání, to k tomu patří. No tak vítej v klubu teda, no, tak vítej v klubu. Já se nemůžu srovnávat ale s moderátorskou legendou, ale... jako seš ty. To mi prosím tě, Kubo, vystřihni a pošli mi to tenhle ten kousek. Pojďme si dát další písničku, co si dáme? Navrhuji já? Ano, tak můžeš. Já bych poprosil zahrát Prince. Po tvé tváři slza stéká. Jak to bývá, když už nevíš kudy kam. Ve tvé duši ticho kleká. Najdi dům a na něm nápis vejdi tam. Uteč těmi vrátky někam do pohádky, kde tě čeká tvůj princ sám. Nějak bylo, bude, dá se přežít všude, řekni víru zpátky mám. To se často holkám stává, že se ztratí v labirintu života, který bere víc než dává. Nejvíc holky bolí samota. Uteč těmi vrátky někam do pohádky, kde tě čeká tvůj princ sám. Nějak bylo, bude, dá se přežít všude, řekni víru zpátky mám. Kde tě čeká tvůj princ sám. Nějak bylo, bude, dá se přežít všude, řekni víru zpátky mám. Uteč těmi vrátky někam do pohádky, kde tě čeká tvůj princ sám. Nějak bylo, bude, dá se přežít všude, řekni víru zpátky mám. Řekni víru zpátky mám. Hlas jako zvon, kapela Hřích a kluci, to album, jak jsme řekli, je vlastně nový, vyšlo na jaře letošního roku, to znamená, jak to bylo se křty alba, nebo ještě chystáte nějaký další, anebo už to máte za sebou? Tak křty už máme za sebou, Aha. Ty hlavní byly dva, Já bych
povykládal o tom hostivařském, ano, restaurace Karolína. Ano. Doporučil nám to Jirka Vondráček, to je náš kamarád z Porty. To je jeho oblíbený místečko. Ano. Byl tam i se ženou a ano, tam nám to křtil národní umělec pan Harapes. Hezky. A jako hosta jsme tam měli, zahrál i pár písniček o Vláďu Mertu. Dobrá společnost, dobrá společnost. Takže to byl tedy jeden se křtů konkrétně v hostivaři. A kde jste měli další, tak předpokládám Kolín, kolínská kapela. Ano, druhý křest byl v divadelním klubu Skapíno v Kolíně, kde jako host vystupoval Zdeněk Vřešťál, ano, a taky nám tam to CDčko pokřtil a ano, společně s ním jsme si zaspívali v polo-originální, tedy verzi, tu jeho slavnou skladbu Vlakem na Kolín. Jasně, když jsme u Kolína, tak vlastně z Kolína do Kutní Hory to je jenom skok. Už jste u něj hráli, Zdeňka, naspívané? Jo, hráno. Byli jste tam ve dvorech? To myslím, není ani celý měsíc jsme tam byli. Jo, takhle čerstvě. Jindra Kejak tam byl, Vojta Kyďák, samý starý známý, Triola, s Leničkou Slabou, hezké to tam má. Hezký, hezký. Takže zdravíme Zdendu, zdravíme na dálku, děkujeme taky za to, že dělá pořád pro muziku to, co pro muziku dělá. No a já myslím, že když tedy už známe, kdo album pokřtil, tak můžeme dál představovat. Pojďte vybrat další písničku, co bychom tam dali. Tak já bych byl pro, aby jsme dali Píšťalce, a napsal se mi v podstatě kamarádce na svatbu, zahrál se mi to tam, dojal jsem tam asi půl svatby a řekl jsem si, že je tak dobrá, že si zaslouží někde vydat, a vyšlo se nám to sem. Píšťalka. Někdy jsi živá jako proud, co umí s tvojí lodí plout, a potom tichá jako noc, kdy mívá dotek velkou moc. Dlouhá je cesta, ty to víš, možná, že zkrátku objevíš. Není to lehký mít svůj klid, když po značkách se nedá jít. Můžeš občas plát, a nebo jako vítr vát, budeš si aspoň vždycky moct bolavý místa pofoukat. Nevzdávej nikdy žádný cíl a nepropásně další díl. Odměnu svoji budeš mít, a k tomu stačí trochu něčí dlan, do své ji vložíš, tak se staň. Osud vás potom ochraňuj, a jeden při druhém vždy stůj. A dnes tu vezmeš něčí dlan, do své ji vložíš, tak se staň. Osud vás potom ochraňuj, a jeden při druhém vždy stůj. A jeden při druhém vždy stůj. Country Radio. Posloucháte kapelu Hřích a hrajeme si z jejich úplně nového alba Hříšná křídla. Říkám úplně nového, i když vyšlo na jaře letošního roku a my už máme v podstatě podzim. Pánové, předpokládám, že vlastně festivaly a koncerty, které proběhly, byly představováním tohoto alba.
Je to tak, takže vlastně jako nějaké si turné k tomu albu, které se vždycky jezdí, máte formou festivalu za sebou. Už máte nějaký ohlasy od fanoušků, jestli jako je to nadchlo nebo ne? No tak předpokládám, že ano, samozřejmě, ale spíš mě zajímá, jestli prostě to, že jste přišli s novým albem, je už teď pro tuto chvíli ve fázi, kdy sbíráte tu chválu, anebo jestli už vás to třeba nakoplo k dalšímu albu. Tak jak to vidíte? Ty jsi skladatel hlavní sám. Já tak samozřejmě nějaký materiál mám, ale aha, protože jsme vydali v podstatě na dnešní dobu dvě CDčka rychle po sobě, dá se říct. To je pravda, co dva roky po sobě vlastně. Dva roky, no, takže bych teďka udělal větší pauzu a soustředil se na to koncertování, jo, a pilování technik a takovýhle věci. Jasně, aby se to sedlo věci prostě, ano, jo, a do šuplíku skládat, dobře. A co ty ohlasy máte? Já myslím, že odezva od publika je veskrze kladná. Dokonce vyšla docela pěkná recenze v časopise, který vůbec není folkový, a to v Rock and Pop, takže jsme spokojení. Výborně, to otvírá možná i třeba další dveře pro koncertování. Nebudeme předbíhat, ale proč ne nakonec. Já jsem rád, že ta multižánrovost jako vstupuje i do toho našeho žánru, jako protože vlastně ten prostor je větší a vlastně to přináší další a další fanoušky, kterých vám přijde teda opravdu spoustu a myslím si, že bude, protože to fakt hraje moc hezky to album. Ještě jsme neřekli jednu věc, pánové, a já jsem to slíbil, kdo dělal ten obal, to je moc hezký, barevný. Tak ten motiv namalovala sestra kytaristovi naší, manželky, je to strašně složitý. Jasně, sestra kytaristovi manželky. Sestra kytaristovi manželky, ano. Tak ji zdravíme, povedlo se to, kdybyste chtěli, přátelé, vidět, tak na stránkách Hříchu určitě uvidíte, a když už jsme u toho, kluci, tohle album si myslím půjde na dračku, kde ho mohou lidé kupovat? Kromě koncertu teda samozřejmě. Můžou si napsat nám na Messenger třeba, myslím, že i na stránkách bude odkaz. Jo? Kam, jak nás mají kontaktovat. A prodáváme normálně na koncertech. Dobře. Ano, s původním podpisem členů kapely. No, jasně, ano. O této větší suvenír. Tak když mluvíme o stránkách, tak úplně závěrem řekněte, jak ty stránky zní, ať se mohou lidé hned podívat. Takže je to www.kapelahrích.cz. Tak, to je důležitý, protože když dáte Hřích, nechtějte vidět, co se vám tam otevře. Tak. Takže Kapela Hřích nezapomeňte dát. No tak jo, tak jsme probrali asi všechno, kluci, já vám děkuji za návštěvu a úplně závěrem bych asi vás poprosil, abyste vybrali každý jednu píseň, protože nám ještě zbývá trošku času, tak ať zahrajeme co nejvíc, tak co? Tak já bych navrhoval pustit si Závist. A já navrhuji píseň Po tmě. Dobře, takže děkujeme, odcházíme. Děkujeme, že jsme tady mohli být s tebou. Ne, já děkuji, že jste přišli, pozdravujte Evu a těším se, i když si říkali, že to bude za delší dobu na další album, protože jestli to bude takhle dál, tak si ho asi snad i koupím, nebo co? Budeš láska. Mějte se, kluci, děkuji za návštěvu, to byla Kapela Hřích, přátelé, užívejte si jejich muziku a někdy příště zase, ahoj. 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 Pod mě míváš někdy v noci strach, nemůžeš usnout ve svých obavách, šero někdy způsobí, že naši radost zahubí. Pod mě míváš někdy v noci strach, nemůžeš usnout ve svých obavách, šero někdy způsobí, že naše radost zahubí. V noci, která bývá beze sna, všechno horší se ti jenom zdá. Myšlenky hlavou létají, na polštář pláčeš potají. Je skončí tahle doba zlá, věčně nic nikdy netrvá. Bouři se duha objeví, přeháňka spláchne strachy tvý. Je skončí tahle doba zlá, věčně nic nikdy netrvá. Bouři se duha objeví, přeháňka spláchne strachy tvý. Pod ním míváš někdy v noci strach,
nemůžeš usnout ve svých obavách. Šero někdy způsobí, že naši radost zahubí. Noci, která bývá bez sna, všechno horší se ti jenom zdá. Myšlenky hlavou letají, na polštář pláčeš potají. Na polštář pláčeš potají. Když závist zlá si bere svou mzdu a objekty vybírá. Proč jsem to já, kdo cítí ty pohledy, co do mě upírá? Ty máš to, co chci já. Neumím to, co ty, jenom závidět, toužit a hromadit bohatství. Nechceš být má, tak nebudeš ničí, ta zloba mě utápí. Nesmíš mít, co chci já. Soužení závistí promění duši v trout, lásku v prach na pořád. Nelze dát závisti, její díl chce jen vše, chce jen brát, neumí dát. Slyš můj zpěv, mou modlitbu za tvůj neúspěch, zničení. Jsem boží hněv, vzala jsi mi to, co já chtěla jsem, zbláznění. Nesmíš mít, co chci já. Soužení závistí promění duši v trout, lásku v prach na pořád. Nelze dát závisti, její díl chce jen vše, chce jen brát. Nelze dát závisti, její díl chce jen vše, chce jen brát, neumí dát.